Vážení přátelé, já vás tady vítám a začnu tak, že když mladý člověk jde k divadlu, má své ideály a své vzory, které ať už vědomě nebo podvědomě napodobuje, ale to mají, myslím, i mladí malíři a mladí hudebníci a vůbec mladí umělci všeho druhu. A já jsem poznával nová divadla, jiné herce a najednou tady byl Větrník, to bylo divadlo, tedy za války vzniknuvší, Utopičů, divadelko pro 99, víc židlí se tam nevešlo. A to bylo divadlo, které obrátilo můj život jaksi o 180 stupňů. A to přijelo do Plzně a tam vznikla moje láska a můj obdiv k jednomu z herců, který potom jsme se natolik zpřátelili, že on jezdil na moje představení do Plzně a učil mě dělat tečky. Já jsem nikdy neklesal hlasem, takže divák nepochopil, že věta je u konce. A on mě to učil a já do dneška, když klesnu hlasem, tak vždycky říkám, poslouchej, dětku, to je tečka. Jo? A je to jenom v duchu samozřejmě. A tak jsem strašně rád, že tuhle svou hereckou lásku těch let, toho roku 1944-1945, tady mohu přivítat a je to můj bývalý soused, ale trvající přítel a kolega Vlastimil Brodský. Vlastimil Brodský. No, ve místě jako doma. Já čekám, až si sedne jo, starší. Tak. Hezky jsi to začal ten večer. Hezky. No, Vlastíku, ty vzpomeneš, kdy jsme se viděli poprvé? To si asi nevzpomenu. Já nevím, jestli je to štěstí nebo neštěstí. Já si na to nevzpomenu, ale muselo to být koncem války. Koncem války, on myslí tu druhou světovou válku. Bylo jasný. No a pak si mě dostal do Prahy, nejen do angažma, ale dokonce do bytu. Našel si mě byt a bydleli jsme na stejné chodbě několik let. To ovšem byla zvláště rozkošná kapitola našeho života společného, nejen proto, že jsme bydleli spolu, že jsme k sobě měli blízko, nebo protože, jak si mi nedávno připomenul, si mě navštěvoval v našem bytě a zápasili jsme spolu. Zápasili jsme, ano. Jako... Málili jsme se po koberci ano. A zápasili kdo jsme. Kdo vyhrával? No zřejmě ty jsi vyhrával. Ty jsi mě nechával vždycky jako, já jsem tě nechával jako staršího. Ano. Ale tam byla půvabná věc v našich staroušcích, teda v tvé paní mamince a v mém tatínkovi. Ano. Protože oni strašně fandili naši kariéře, se teprve jaksi rodící a dověsli, ale strašně se trumfovali v těch našich úspěších a takhle. A já na to strašně rád vzpomínám, protože... Oni sváděli spolu takový vlastně nelítostný boj. Boj, ano. A my jsme bydeli ve třetím patře, vy jste taky bydeli ve třetím patře, ale maminka bydela v prvním patře. Moje, ano. Jenomže ještě když bydela ve třetím, tak vždycky vyčíhala, když se tvůj tatínek vracel domů a vždycky vyšla s botou a tu leštila. Nejen to. Nejen to, ona už od rána tu botu leštila. No, ona byla prošoupaná. A čekala, až bude starý Brodský do kanceláře. No a tam to začínalo, to mělo takový stereotyp, že tatínek už o půl patra veš říkal, Lukuli, máme do svýho paní. A maminka jako před těma dveřma s tou botou řekla, dobrý den, pane Brodský. A teďka byla virtuózkou v tom, že vyčíhla ten nejdokonalejší moment, kdyby tatínka mohla trošku pokořit, přetrumfnout, ale aby tatínek se nestačil bránit. To znamená, až v okamžiku, kdy tatínek maminku míjel a už byl vlastně, už se začal vzdalovat, tak ona tak jako nenápadně prohodila, no, Mirek teď bude hrát
Místo Voskovce s Verichem. No to ještě jsme netušili, ale ona vždycky říkala no, spíš... No, ona měla jiný argumenty samozřejmě. Jo, na, třeba Miroslav napsal povídku a v neděli byla očištěná. No ano, ano. Že jo? Ano, ano. A tatínek zase za týden jí řekl, Vlastník dostal hlavní roli ve filmu. A oba nespali týden. Ale oni byli rozkošní v tom, že každý to svý teritorium hájil. Ano, ano. S nich, jo. Ona skutečně řekla, že ty máš nějaký úspěch a tatínek odcházel do kanceláře naprosto deprimovaný, zničený, že ty máš úspěch a já ne. No a pak se stalo opravdu, že jsem zavolal do kanceláře tatínkovi, prosím tě, mám před sebou takovou hezkou roli ve filmu. No a tatínek, když se vracel domů, tak schválně obcházel ten blok, ano. aby vyčkal toho, až tvoje maminka bude s těma botama před těma dveřma. No a když se dočkal, tak cházel po schodech nahoru a řekl, ruku líbám do svého paní? Ona řekla, dobrý den, pane Brodský. A on řekl, můj kluk bude hrát hlavní roli ve filmu, ale rychle prchal po těch schodech, aby ona nemohla už reagovat. A víš, jak to vrcholilo? To vím od tvýho tačníka. U tebe na chalupě nám to ještě vyprávěl. Taky jednou šel a moje matka zase s botou venku, ta už, jak říkám, byla prošoupaná, a šel tačínek a moje matka mu říká, pane Brodský, tak jsem toho vašeho Vlastíka viděla v tom filmu. To je strašný. Proč to bere takovou roli? To není ke koukání. To je hrozný. A tatínek u tebe na chalupě nám vyprávěl, jak on už nevěděl, co by na to řekl, tak vymyslel jediný, že řekl, polip si prdel, babo. Ano. No jo, krásný bylo, že při tom vyprávění pak dodal, ale já měl tu vaši maminku rád. Ano, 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 ale to byl takový seismograf jeho nálad, protože kdykoliv to prohrál s tvojí maminkou, tak vždycky přišel domů a řekl, hrkos tam, baba horničková mě naštvala. Bylo to krásný soupeření. Vlastníku, já bych zatím tady nabrindal trošku, či já to udělám, Zdeňku, klid, to já ještě zvládnu stařeckou rukou. Počkej, já to rozleju sám. Buď tak. Buď tak laskav. Mě jenom půlku, tak maximálně. Já tady mám lékařku, která na mě dohlíží. Je, jak se mi ta ruka chvěje. No, tak si tady dolej si tam. No, dolej si tam. Já budu přesírat, že nepiju alkohol. Já jsem tě poprvé viděl, člověče, v Déčku u Emila Františka Buriana. To jsme se, myslím, ještě neznali. Když jste dělali takovej, bych řekl, nechci říct kompars, to ne, ale takový sbor, který ho to doprovázel na různé flétny nebo tamburiny, a já si nemůžu vzpomenout, co to bylo za hru, člověče. To byla Zajerova stará historie. Jo, stará historie, děkuju, ano. A ano, my jsme ano. tam spíš ani nehráli na nástroje, ale my jsme tam hráli, já se omlouvám, že mi to ale jen každý nemluví. Máš na to v tvým věku právě. My jsme tam právě. Hráli různý rekvizity. My jsme tam hráli třeba klíč, nebo v okno, ano, nebo ano. takový věci divný. A bylo to velice zajímavé pro nás, zvlášť, protože to byly první naše postavy na jevišti vůbec, jo. Takže jsme tím byli strašně vzrušený a bylo to veliké dobrodružství. Takže to bylo moje první setkání s tebou, když jsem tě viděl v tom sboru a všiml jsem si tě, protože už tenkrát si připomínal Terezu Brodskou. Ano, no, ano, no. No a pak já jsem mi trošku podobný. No, nedá se to zapřít. A, no a pak jsem viděl Soudničky, pochopitelně. Což byl nezapomenutelný zážitek. No, to bylo krásný. To bylo tak krásné představení, že se líbilo i Radokovi. To je co říct. A ten mě na to vlastně poslal a od té doby jsem tam chodíval, dík tobě. A miloval jsem Pepka Šmídu. Hele, měl ty si někdy v životě režiséra, kterýho by si doma věšel na zeď jako fotky? No, E.F. Buriana jsem měl pověšenýho z tou dobu.
A pak jsem ho sundal, ačkoliv nevím, jestli neměl zůstat pověšený, ale musím se vyznat z velikých sympatií i ex post, jaksi dodatečných, protože to byl veliký člověk, který pravděpodobně byl spíš deformovaný tím pobytem v koncentráku, který asi zákonitě každýho musel deformovat i negativně především. Takže on to, já bych mu asi dodatečně odpouštěl všechno to, co se mi na něm po příchodu z koncentráku nelíbilo. Ale byl to velký režisér a byl to i velký člověk a hlavně nás ty elevy všechny strašně moc naučil. No já jsem v době, kdy jsem začal dělat divadlo Ochotnický, tak jsem měl takový veliký dva zážitky a to byl Voskovec a Werich, Balada z hadrů, v Plzni hostovali, a pak Máj Karla Hynka Máchy u E.F. Buriana. A přiznávám se dneska, že ten Máj na mě víc zapůsobil než Osvobozený divadlo. Přestože jsem pak činil se po boku Jana Wericha, ale mě tehdy byl bližší ten romantismus, umocněný ještě tehdejším surrealismem v podání Emila Buriana v Máji. Já nevím, na mě některá tematika F. Buriana působila velice vzrušivě a i zároveň i depresivně, ale i euforicky, protože já jsem tam třeba viděl jako 15-16 letej Wedekindovo Procitnutí jara, takže to byla problematika sexuální a mi jaksi doznívající pubertě. To se mnou opravdu hezky zalomcovalo a měl jsem ten týden o čem přemýšlet a dostával jsem. Já bych řekl, že ještě lomcuje. Ne, už dávno nelomcuje. Ale tehdy jsem dostával pětky ten týden v té škole. Kvůli Wedekindovi. Ano, kvůli Wedekindovi. Nicméně, jaksi 200 metrů dál bylo Osvobozené divadlo od Buriana, tam jsem chodil taky, ale já jsem chodil radši k těm Osvobozeným, protože tam byla muzika mého mládí. Tam byl Ježek jako pokračovatel všech těch Gershwinů a všeho toho, co mě vlastně formovalo muzikálně. Takže, a pak já jsem miloval ty dva šašoury, který no já jsem bohužel byl v Plzni, takže já je viděl jenom v Plzni jednou při Baladě z hadrů a pak až v Praze jsem viděl Rub a Líc. A to bylo jediné, co jsem od nich jako viděl, takže já jsem těch zážitků z Prahy moc neměl. A když jsem byl v Praze, tak jsem šel, přiznávám, spíš do Větrníku nebo do Dčka, než do Osvobozeného divadla. Ty jsi tam byl pozdě, já tam byl daleko dřív v té Praze. No jistě. Tam byl o 14 let, takže já když jsem mi stejskalo po rodném Valašsku a měl jsem nějak tlumit svý stezky, tak jsem se vypravil do Osvobozeného divadla. Ale já jsem je měl tak strašně rád, já jsem je tak glorifikoval sám v sobě a tak zbožňoval, že si dodnes vzpomínám, že jsem seděl nějak na kraji řady a oni nastupovali takhle na jeviště z publika. A já jsem seděl na kraji a měl jsem nějak vystrčený loket a ten Werich o mě nějak zavadil. Já nevím, to pro mě byl takovej posvátnej dotek. Samozřejmě, že on páchnul potem a páchnul lečidlem a páchnul tím kvaltem, který všechno a tím naftalínem toho kostýmu. On to byl objektivně, to byl zápach, jenomže pro mě tak posvátnej, že to pro mě byla vůně. Kolik ti to bylo let? Bylo by 16. Hergo, to je paměť. V té době jsem ji ještě měl. Moje paní spí, ale tu nebudeme budit.
cítím slušně. Tady. A řeknu, aby připravila samovar. A ze sklepa, aby přinesla okurčičku. A řekl je. Černou. To je moje. A černou. A slanečku. Loupanýho. A smradlavýho. Moje žena je dnes nějaká nemocná. Doktor Gusin říká, že je to od postní stravy. No, je to možné, ale dušičko, říkám jí, strava není to hlavní. No, a já vím, já tě poslouchám. Není důležité, co do úst chází, ale co z úst vychází, říkám jí. No? Postní jídlo to jíš, ale zlobíš se jako jindy. Lépe bys udělala, kdyby si děla svého neničila, raději se nerozčilovala a nekázala. Ani slyšet nechce, no. Už od dětství nás tomu učili, říká. Sakra, kde s těma okuličičkama? Já tě poslouchám, povídej. Děla svého neničila, no. Je tady menší komplikace. Ona, služka spí a moje žena má všechny klíče. Ona služka nespí, ona je venku někde. Ale moje žena má všechny klíče, to tak tady prostřete a já ji zbudím. No tak to byla taková výjimečná příležitost s tím Werichem hrát a myslím, že oba, Jirka Sovák možná méně než já, jsme byli dost jaksi deprimovaní tou osobností Wericha, aby jsme vůbec jeho herectví nějak trošku aspoň stačili, nebo aspoň se mu částečně nebo zdánlivě vyrovnali, ale on nás ty hrůzy brzo zbavil. On byl takovej jako tak líbezně kolegiální v tom nejhezčím slova smyslu, že velice často nám nějak nazved tu naši pošramocenou sebedůvěru a takže vlastně je to strašně krásná vzpomínka. To máš pravdu, že on byl velice kolegiální a že dovedl každému pomoct. Já třeba jsem s ním měl dialog na scéně a s odpuštěním jsem tam vymyslel vtip. A ten vtip připadl jemu v tom textu. A on říkal, ne, to je váš vtip, tak předěláme ten text, abyste ho říkal vy. A on nikdy nebránil, jak napsali někteří hlupáci ve svých spisech, že bránil kolegům v tom, aby měli úspěch nebo smích. Nikdy naopak pomáhal tomu a ohromně se s ním dělalo. Já nevím, já myslím, že to byl tak výjimečně velký herec, že měl právo na takovou míru sebedůvěry a sebevědomí, že mohl z rozkoši pomáhat svým partnerům. Ano. To jakýkoliv prostor, jakýkoliv nápad a všechno další, protože věděl, že se v té konkurenci nikdy nestratí. Bylo to strašně hezký, strašně krásný, ale on totiž zřejmě chápal jednu zákonitost jevištní práce, a sice tu, že když už se sejdou partneři, když se sejdou dva herci, tak nejde o to, aby jeden přetrumf toho druhého. Ano. Já jsem měl takovou zkušenost s Pepičkem Bláhou, že když jsme hráli spolu dvě hlavní role a dělali jsme to často a v mnoha hrách a mnoho let, a on cítil, že jsem indisponovaný, tak on myslel, aby toho zneužil nebo využil k tomu, aby se blesknul nad moji, vysoko nad moji úroveň,
tak naopak on herecky ubral. Protože si byl vědom toho, že pokud budeme moct někoho přesvědčit v hledišti, tak jenom v případě, kdy ten part bude rovnocenný a kdy ta jevištní situace bude věrohodná. A aby byla věrohodná, tak mezi náma nemůžou být velké diference. Takže to bylo tak geniální a samozřejmě, že tak veliký herec jako Werich takovýhle zákonitosti nemusel znát, on je prostě měl v malíčku. S tím ubíráním, to mi připomínáš Miloše Kopeckýho, který když někdy přišel do hlediště, když jsem hrál v ABC, tak vždycky měl stejnou větu. Říkal, prosím tě, já jdu do hlediště, uber trošku, abych neměl mindrák. Vždycky. A pak přišel po představení a říkal mi, vždycky to tež. To jsi nemusel tolik ubírat. Takže mezi náma byla takováhle hra, několik takových her, který jsme věčně opakovali. Třeba jako dneska jsme seděli v maskérně, tady pudrovali nám nosy, nebo co to máme. A von Mildal, jsme točili dialog nějaký a on přišel do televize a šel do maskérny první. A já čekal, až ona ho začala dělat, ta slečna ta. A pak jsem vešel a říkal jsem jí, prosím vás, vážená, pan režisér vám vzkazuje, že mám být hezčí než pan Kopecký. A on na to vždycky říkal, to seš tu špatně, to musíš na plastickou chirurgii. To bylo to, co jsi mě dneska ty řekl v maskérně taky. Si neopomenul tenhle ten for. Řekl, no. Ty už mluvíš, aniž bys to vnímal. To. Ty už prostě neudržíš řeč. Když jsme připravovali tenhle ten pořad, tak pánové povídali, já jsem si trošku psal některá témata. A pokud se podívám na to, co mám napsáno, tak mám jedno z témat manželství a vedle toho mám psa. Manželství a pes. Takže to je téma dalšího povídání. No, já mám víc zkušeností. Se psy? Ne, s počtem a manželství. A ty máš jenom jedno manželství. Já jedno. No to tě závidím. To je krásný. Právě z toho divadla Satyry, kde jsme spolu hráli v akci Ibiš, jestli si vzpomeneš. Ano. Od Pepíka Kajnara. Režíroval to Radok, tak tam přišla moje žena a já ji viděl poprvé v životě. To byl rok 48 nebo 7. No dokonce 6, člověče. A já jí poslal po biletářce dopis, ona mi odpověděla. No a za rok máme zlatou svatbu. No. Člověk nemá psa do hlediště. Jak člověk neuváženě odpoví. Ano. A doplatí na to celý život. A to vždycky Miloš Kopecký říkal, ty dobytku, co jim píšeš, 3 mě odpověděli, 3. Teprve tu třetí jsem si vzal. A on vždycky říkal, co jim píšeš, že ti každá odpoví. Já jsem říkal, hele, tak si najdi dírkou v oponě holku, já ti to napíšu a pošleme jí to. A on to pak udělal beze mě v Mozarteu, kde bylo studio Jindřicha Honzla, studio Národního divadla. A on si našel v první řadě černovlásku, krásnou. Poslal jí dopis, viděl dírkou, jaký ho před začátkem ještě dává biletářka. Ona ho frkla do kabelky, zamkla. Tak on říkal, tak přijde o přestávce, nebo po konci počká, nebo tak. Nepřišla. Uplynuly 2-3 dny. A zavolal si ho šéf divadla Jindry Honzl, režisér, a říká, pane Kopecký, za první republiky byly takový buržoázní zvyky, že herci psali psanička do hlediště dívkám, jo? To už jsme doufám zamítli. A tady mám tohleto, ukázal mu ten dopis. To byla člověče Maďarka, která sloužila u Honzla v domácnosti. Slovo česky neuměla. A když dostala ten dopis v divadle svého šéfa, tak si říkal, to bude pro něj, tak mu to doma dala. Tak. Miloš Kopecký říkal, člověče, ich bin ein Pechvogel. On to říkal jinak, on říkal, ich hab ein Pechvogel. Ne, já nevím, jestli jak si to téma má znamenat, jak si manželství plus pes, nebo manželství kontra pes.
Ano. Protože to je taky velice důležité. Já jsem opravdu za svůj život přece jenom jaksi stačil několik takových kontaktů vystřídat, takových partnerských. Měl jsi víc psů nebo manželek? Ne, já jsem měl víc manželek samozřejmě než psů. Ale na druhé straně, jak si to nemůžeme hodnotit počtem. Ne, to ne, to ne. To musíme hodnotit kvalitou. A v tom případě zase bych se přimlouval spíš za tu oblast psí. Protože ne, že bych jako, ne, to, že vypadá to cynicky, ale samozřejmě, že kdykoliv jsem v partnerství se psem přišel domů, tak jsem oceňoval jeho přichylnost. Protože žádná z mých manželek, když jsem přišel kor pozdě domů, tak nikdy tak šťastně nevrtěla ocáskem jako můj. Byl veliký rozdíl. Veliký rozdíl. A Hugo mi taky v životě, když přijdu pozdě dneska domů a už jsme spolu 8 let, tak nevyčítá. On se prostě neptá, kde jsem byl. A nic nepodezírá mě. Vždycky projevuje úplně stejnou radost a já jsem mu za to velice vděčný. Je pravda, že nenavaří. To uznávám. A dokonce ani nezvedá telefony, aby mě mohl zapřít, protože to můžu jenom já. Ale jinak... A tuhle jsem zvedl telefon a tam byl velice hlas podobnej tobě a štěkal. Tak to jsem byl možná já a předstíral jsem, že nejsem doma. Jak dlouho máš Huga? 8 let si říkal, jo? Huga mám 8 let a předtím jsi měl? Je to velice hezký soužití. Předtím jsem měl Brita, ale toho jsem jaksi k velkému mému zarmutku jak prorozváděl, by se dalo říct, jestli je ten termín vhodný, nevím. Ale já bych věděl, ale neřeknu. Tak jsem, jo, no tak jsem prostě to, nechal jsem mu Teresce, aby při rozchodu manželství, aby to byl vlastně její pejsek. Ale to jsem ho postrádal, to byl taky hodný pes. Já jsem měl mnoho psů. Já ještě za jedno ti vděčím, Lesto, že si první přede mnou vyslovil slovo kytlice, když jsme se ubytovali díky tobě ve Veletržní 3, tak si jezdíval do kytlice. Říkáš ta kytlice nebo ty kytlice? Říkám ta podle sukně. Já taky. Ano, já jsem jednou poslal Verichovi takovou pohlednici a napsal jsem mu tam Hůlkovým písmem vzpomínám na vás v kytlici. A on mě odepsal na další pohlednici a napsal já na vás ve fraku. Protože to byla vlastně Žižkova sukně. Žižkova sukně, žižkovská sukně. Kytlice byla. Takže ty jsi nás první, jak jsi nasměroval do kytlice, kde do dneška bydlíme, i když ty už jsi ji opustil, ale bydlíš kousek, ale nedaleko. To jsou kytlici, to dopadlo jako s tím pejskem. Taky, jo. Já jsem ji neopustil příliš dobrovolně. Ne. No, tak dál. Já bych chtěl ještě podotknout, že Vlastík Brodský je tady dneska zapůjčen lázeňskou péčí v Karlových Varech, kde tyto dny tráví, takže odpoledne jsme ho přivezli sem a v noci ho vracíme do lázní, protože on si myslí, že to potřebuje. Tak mu to nebudeme rozmlouvat a vrátíme ho tam. Jak je ti v lázni, chlapče? Já nevím, já bych s tebou tak zcela nesouhlasil, protože já mám takový osudový prokletí. Já když mě poprvé před 45 lety operovali a byla to dost vážná operace, tak jsem se vrátil ke svému rodinnému krbu a tehdejší choď mi řekla, Ježiši Kriste, to snad není možný. Ty se dáš operovat jenom proto, aby si dokázal, že ti něco je.
A od té doby se tohleto tak nějak táhne, furt dokola. Takže tentokrát, když mi v lednu vyndali žlučovody zakamanělejí, žlučník, perforovaný tenký střevo mi zašili, udělali novou kličku do pankreatu, tak já jsem furt v povědomí svých blízkých jako simulant. A to je právě to krásné, že já nemůžu přijít na chloub k tomu, proč jako vykuchanej vlastně, proč já furt dělám dojem takový. Ale všimni si, že já slovem nezapochyboval o tvém špatném zdravotním stavu. No až teď si mě povzbudil. No. Já tě znám od roku 44 a vždycky ti bylo špatně. Naštěstí. No tak. Naštěstí, jinak bych tu už dávno nebyl. No ale teď, jak si žiješ v lázních, teď, při tomto svém pobytu? No, to jsou galeje, protože oni jsou tam na mě. Já tam mám takového pana primáře, který se jmenuje Toníček Pektor a je to strašně hodný člověk, který mu opravdu záleží na tom, aby jaksi moji kremaci co nejvíce odložil. A takže on se opravdu na mě vyřádí medicínsky. Takže já vstávám v 5:30, v 6 hodin piju první vodu, no a pak už se vyskytuju buď ve vaně, nebo na masážním stole, nebo pod laserem, nebo za laserem, nebo prostě všechny tyhle ty možný takový. To tam podnikám, no pak jdu pít, pak jdu jíst, pak jdu zase na nějaký masážní stůl nebo někam jinam a pak jdu pít a pak jdu večeřet a pak vomdlím. To se nedá vydržet všechno. Ráno exhumace a jde to dokola. Ano, a znovu. A to taky chodíte po kolonádě s tím kalíškem a ucucáváte vodu? No, tak já chodím po ty kolonádě, ale snažím se chodit méně vzhledem, jak si, abych se vyjádřil decentně, vzhledem k zprofanovanosti mého obličeje, protože když tam chodím sám bez nějakého doprovodu, tak přeci jenom někteří lázeňští hosté mají představu, že jsem dobře placený flákač, jako všichni herci. A věnují mi tolik pozornosti, že se nestačím léčit. Já myslím, že někdy tenhle ten poměr k hercům, jak to zdobka je ta Natyla, ještě pořád existuje. A speciálně v poslední době, že se mnoho neinformovaných diváků domnívá, že je to práce taková jako... Jenom po večerech. Ano, jenom... co děláte přes den, řekl někdo. Paní Hegerlíkovi řekl nějaký vysoký funkcionář jednou politický. A co děláte přes den, paní Hegerlíková? No to je úžasná otázka. Ale vlastníku, teď si mi připomněl, respektive Zdeněk tím kalíškem, my jsme měli kolegu, který se jmenoval Munda Sejman. No. Povídej, Miroslav Sejman, to byl takový herec v Déčku a veliký recesista, obrovský. A ten vymýšlel zlatý kluk. Zlatý kluk, výborný. Kluk. A ten vymýšlel takový ptákoviny různý. A vlastník Brodský jednou při jednom ze svých nesčetných pobytů v Karlových Varech chodil mezi davem pacientů s tou násoskou takovou, že pil tu vodu. A Munda Sejman, kolega, si ho vyčíhal za sloupem. Můžu to glosovat malinko? Jo. Dovolíš? My jsme chodili s Vládou Dvořákem, s tím televarietním skvělým hochem, který ho mám rád, a byli jsme strašně mladinký. A měli jsme takovou společnost dvou velmi seriózních, daleko starších dam, který taky cucali tu vodu, a takže my jsme chodili v té největší frekvenci v červenci po té hlavní zítkové kolonádě. A Munda Sejman si ho vyčíhal a když se blížil, tak se vyřítil před Brodskýho a zařval na něj kontrola pohárků. Teď všichni ustrnuli, kolem zůstali stát lidi, že? Co to je. A on vzal, Munda Sejman vzal jeho pohárek, čichnul k tomu
vrátil mu to a řekl čuně. A odešel. A nechal ho tam. Mělo to následky samozřejmě strašný, protože já jsem se tam týden styděl mezi ty lidi vejít, protože tam bylo narváno samozřejmě a všichni ohrnovali nade mnou nos. Ale to byl vůbec zlatý člověk, který dělal tyhle ty, teď jsem chtěl říct krávoviny, ale to je takový ošklivý slovo. Dělal tyhle ty nádherný recesní blbůstky většině. A já jsem jednou jel z Poříče šestkou k Bubenský ulici a jeli jsme přes Štvanici, když se v tramvaji na plný pecky za mnou ozvalo zatýkám vás a padla mi něčí ruka na rameno. Já jsem se otočil, byl to tenhle ten Munda Seman samozřejmě a věděl jsem, že není úniku, že to je nejlepší předstírat začenýho, protože když se budu bránit, tak on stejně přesvědčí celou tramvaj, že jsem vrah. A na to hned zařval, pane řidiči, zastavte, vyvedu ho. Ten řidič zastavil na Štvanicí, kde nebyla stanice, o mě vyved z těch schůdků, tramvaj se rozjela, a on povídá, to je, vole, krásný večer, půjdeme si koupat nohy do Vltavy. Já jsem třeba vyšel z divadla ABC ve Vodičkově ulici a na protějším chodníku mezi davem lidí, který tam furt proudí, šel Munda Seman a najednou, ne vykřik, ale zařval. Horníčku! Všichni zůstali 50 lidí, co je? Já se voholít a Munda přes ulici naměřuje, a co zdravit? Tak jsem pozdravil a oba jsme šli dál. Já nevím, jestli můj přítel Miroslav Horníček není unavený. Já jsem unavený už 25 let. Jenomže na rozdíl od tebe to neinzeruju. Nemusíš, je to vidět. To je dětství, pane Brodský, protože jste říkal, že si pamatujete ze svého dětství hodně. Máte nějakou vzpomínku, která by patřila mezi nejranější? Jako ranou vzpomínku. Ranou vzpomínku. Života. Nebo dokonce prenatální. To myslím nemám. To nemáš, ne. Ale samozřejmě, že jsem velice často přemýšlel o okolnostech, za jakých jsem se dostal k tomuhle tomu povolání, jak tyhle ty profesi. A ve svém raném dětství, tedy v období svých 3 nebo 4 let, jsem zažil takovou tragickou situaci, bych řekl velice deprimující situaci, kdy se stalo, že jsem zjistil, že moje maminka zabila člověka, což jaksi není zrovna veselý poznatek a že ho nějak otrávila a asi to ve mně zanechalo strašně depresivní stopy. A byl jsem z toho strašně deprimován, to se nedá ani nějak sdělit. A samozřejmě až s odstupem dost velkého času jsem zjistil, že ten mrtvej muž se jmenoval Vávra a že mamince říkali Maríšo. A dlouho mi trvalo, než jsem jaksi pochopil ty souvislosti, že snad maminka přece jen není vražetkyně a tak, ale to šlo rychle za sebou, protože brzy po tomhletom otřesném zážitku jsem zjistil, že nějaký takový nepříjemný chlap, který mu říkali Lomikar, dal odsoudit k smrti mýho tatínka jako kozin. Ještě mi bylo tak divný, proč mu říkají kozin, a mně se to zdalo být tak
potupnej název, Kozina, jako kdyby pás kozy, nebo něco takového, no prostě jsem se s tím nemohl smířit. No, fakt je, že tyhle ty prožitky, mě jako malýho dítěte, že ve mně vzbudili takový odpor. Pak mi vysvětlili, že jde o divadlo. Jenomže od té chvíle se vlastně divadlo nenáviděl a já ho opravdu nesnášel. Už protože naši jako ochotníci museli zkoušet večer a já byl vždycky každý večer sám doma. Já jsem se bál sám. Takže můj jaksi skoro prenatální vztah k divadlu byl hrozně deprimující. A hrál jste divadlo jako dítě taky? Jednou tatínek v nějaký hře prohlásil, že jsou tam nějaké děti a že bych mohl hrát jedno jeho dítě a já jsem tak dlouho řval, až mě toho zprostili. Takže já jsem divadlo nenáviděl a dokonce jsem nenáviděl veřejný produkce a nějaký pan učitel asi v první nebo druhý třídě na konci školního roku si vymyslel, že přednesu básničku. Já jsem zase tak dlouho řval, až se tatínek vypravil za ním a rozmluvil mu to. Takže já dodnes vlastně nechápu, proč jsem u toho herectví skončil. Já to nevím. Ale snad se mi to pak nějak zalíbilo v tom pocitu takový ty tvůrčí svobody, kde je skutečnost naprosto zcela opačná, protože je to největší nesvoboda, jakou ze všech uměleckých médií znám. A teďka to není pochlebování, ale jestliže si jediný herec skoro 100% zachoval svobodu svého herectví, tak je to tady můj kamarád Mirek Horníček, protože neposluhuje. On neposluhuje ani autorům, ani režisérům. On slouží jen sobě. A tahle ta svoboda, že on si to sám napíše, že si to sám odehraje, že si to sám narežíruje. Takže já mu to dodnes závidím a mám takový pocit, že není větší štěstí, než být hercem, ale svobodným, což se nás ostatních skoro nikdy netýkalo. A proto jsem záviděl malířům, že oni jsou absolutně svobodní proti tomu, kolik je symptomů, který nás určují, ohraničují, svazují, terorizují. A když hraju ve filmu, tak musím ctít kvalitu scénáře, kvalitu režiséra, kvalitu kameramana, kvalitu osvětlovače, kvalitu střihače, kvalitu muzikanta. A takže to, čím já se podělím na jednom filmu, je minimum. To je jeden kamínek z ty složitý mozaiky a tím všem se musím přizpůsobit. Ale malíř a horníček ne. Dámy a pánové, jistě přiznáte, že asi hezčí tečka nemohla tento pořad potkat.